Dobrý večer při hrách bez hranic. Jsme ve Walesu na zámku, který se jmenuje Bodel Vidán a je tady další soutěžní klání. Tady se nám představují velští moderátoři Nia Čisvilová a Justin Garlick, oba dva herci, a vítají nás. To dnešní klání je inspirováno zvěrokruhem. Každý si to svoje znamení hlídáme a občas se podíváme do novin, co nás ten který den čeká. Dobrý večer, i dnes si tedy budeme hrát a budeme si tentokrát hrát také na řecké téma, tedy na téma mytologických bájí. O tom teď hovoří oba moderátoři nám těžko srozumitelnou velštinou a pojďme si představit také Rhyl, což bylo místo, ve kterém jsme poznávali galskou zemi. Z vrcholu Nebeské věže 70 metrů vysoké vidíte tedy celou oblast, teď už jsme na břehu moře. Tady ve Walesu počasí příliš koupání nepřeje. Velšani sami říkají, že léto je tu tak jeden den v roce a proto si postavili tohleto nádherné sluneční středisko s vyhřívaným bazénem a se spoustou atrakcí. Tady se může každý koupat celý rok, samozřejmě za příslušný obnos. No a tohle to by bylo něco pro mě, to je obrovský lunapark a obrovská horská dráha. Vzdala jsem se jí, ale mnoho soutěžících si to vyzkoušelo. A byli bledě zelení potom. Samozřejmě nejen lunapark, ale také spousta heren, kde se dá od kuželek hrát všechno možné. A samozřejmě šuplíky taky. Šuplíky, ano. A dá se také hodně prohrát. No ale trochu kultury, tohle je místní divadlo. Účinkoval tu i Balšový teátr. A jsme dál, jsme u přírodních krás tohoto drsného kraje a také spousta hradů. Galové se museli bránit nepřátelům, takže po celém pobřeží se táhne spousta nádherných a mohutných staveb. Tohle je St. Azab, to je jedna z nejmenších výsek galského pobřeží a na ní stojí krásná katedrála. A to už jsme na Bodel Vidanu. Ano, Bodel Vidán, kde se konaly tyto hry bez hranic. Krásné místo, krásné viktoriánské sídlo a zase herny, zase noční život. Slovo horoskop, o kterém teď Nia mluví, to je slovo řeckého původu a znamená to dívám se na toho, kdo právě vychází. A tady nám vychází švýcarské družstvo. Jsou to lyžařští instruktoři a horští vůdci a jsou z městečka San Bernardino. Tady jsou naši reprezentanti, Moraváci z Krnova, tedy z česko-polské hranice, z městečka, které, jak uvidíte, nás velmi dobře reprezentovalo. Další družstvo už se nám objevuje. Tohle jsou Maďaři ze Székesfehérváru. Možná jste zaslechli, jaké problémy dělalo město Székesfehérvár a jeho výslovnost Nie i Justinovi. Tady jsou Italové z městečka, které se jmenuje Koně. Ještě se k tomu dostaneme, k tomu názvu, jinak jsou to také sportovci z hor. Zelená barva, to jsou samozřejmě Portugalci a ti jsou Sportima. Představují se řečtí reprezentanti z místa Chalandry, což je vlastně jedno ze zelených předměstí Atén. A teď nastává největší veselí, protože tohle jsou domácí z Wrexhamu. Bouřlivě povzbuzováni. A teď už se Nia s Justinem dívají do hvězd, protože tam budeme hledat dnešní témata. Ale hvězdou večera
je ten už ho máme, Denis Petiot, mezinárodní rozhodčí, velmi důležitá osoba, která má pod palcem veškerá pravidla. To je Karluš, portugalský rozhodčí, má na sobě žlutou řízu, to znamená, že bude soudit dneska maďarské družstvo. Velšská rozhodčí Sára, Ricardo z Itálie, usměvavá Markéta, naše rozhodčí, trochu posmutnělý Lehel, maďarský rozhodčí, a to je Jacques, Švýcar. A oranžová říza patří Nikosovi, to znamená, že byl přidělen našemu družstvu. Ania s Justinem už nás seznamují s první hrou. Ta je založena na 2 proti sobě stojících znameních. To znamená na Beranovi a váhách. Berana podle řecké pověsti seslal na zem nejvyšší řecký bůh Zeus, aby zachránil 2 nebohé sourozence Frixa a Helu. Ti měli těžký život, Macecha je trápila. Beran skutečně se snesl na zem, naložil obě děti na záda a vznesl se s nimi, jenomže Hela nešťastně spadla do moře, utopila se, Frixos se zachránil, potom Berana obětoval bohům, no a největší bůh Zeus ho potom za odměnu zvětšnil ve hvězdách. Takže takhle to bylo s Beranem. Lidé narození v tomto znamení, jak se říká ve všech horoskopech, jsou prý výborní obchodníci se železem, jsou to zdatní inženýři, ale také to jsou dobří uzenáři a řezníci a zubaři. Já nestačím zírat, Marcelo, co všechno víš. No a to ještě vím, že třeba jako konička mají plachtění, anebo se rádi hrabou v motorech od aut. No ještě, že nejsem Beran. Petr, dobrý večer! Tady vidíte Petra, ten byl donucen zúčastnit se první soutěže. Ano, to byla soutěž, kterou jsme si samozřejmě předtím mohli zkusit, ale příliš jednoduché to nebylo. Vidíte, takové obří váhy a na jejich koncích visí 2 dívky a princip je jednoduchý, přemístit knížky z jedné strany na druhou. To znamená, jedna dívka zavěšená na jedné straně podává, druhé se musí knížky doručit. Já jsem právě měl tu úlohu předávat druhé dívce, ano, svazky knih. Hned na začátku musím říct, že Jarda Krištof, který se mnou byl nahoře na té váze, vymyslel jednu bezvadnou fintu, že totiž první 3 svazky se nemusí předávat za houpání, že můžeme zůstat naklonění a to nám hrozně pomohlo. To nám urychlilo značně tu expedici, takže jsme získali na začátku náskok. Český fištron, jediní jsme takhle zafintovali, ostatní se houpali, až je z toho bolela hlava. Časový limit na tuhleto soutěž byl 1,5 minuty, soutěží 2 muži a 2 dívky. Ovšem mám pocit, že pro dívky je to dost těžká soutěž. Těžká, protože už jste si asi všimli, na dívčí zadeček. Ano, na dně těch bazénků je voda a to voda velmi studená. A co voda, ale ty rány na té houpačce, co tam dívky visí. No ale je to soutěž a každý bojoval jako lev. My už tady expedujeme 4. svazek. Krásně přemysťuješ. Dokonce 5. a už se nám to bourá. A tady skutečně Jana zapracovala skvěle, protože se nám to málem všechno zbouralo, tak radši obětovala 5. svazek a udržela ty 4, což bylo velmi důležité. To se ukáže za chvilku. Jaký byl stav tvé rovnováhy? Stav mé rovnováhy vynikající, s Krnovským se spolupracovalo výborně. Kolik jste toho postavili? 4 a ta 5. nám padala. To vypadalo, že to spadne právě. Takže radši chytila ty 4. Taktika. Prima, no. Jak jste byli spokojení s Petrem? Výborný spolupráce, akorát já jsem trošku zazmatkoval, myslím si, že už je to poslední k nám vezme ještě jednu. Spoustu času tam ztratili. Hele, nemyslíte, že kluci měli lepší pozici než vy? Ale já myslím, Myslím, že to bylo dost drsný. Zvládli jsme to. Bylo to drsný, ale tyto zpomalené záběry ukazují, že skutečně kus takového toho, jak se tomu říká, Sitzfleisch, bylo potřeba. Tady se třeba hodně trápili Švýcaři
Já jsem si všimla, že ty balíky byly rafinovaně naskládané, takže ty největší byly nahoře, nebo vlastně dole, a ty menší, že to šlo proti sobě. Ano, tady je to vidět, tady byl ten krizový moment. Nakonec jsme zjistili, že se měřil čas, za jak dlouho se postavily ty knížky, takže snad by ani tak nevadilo, kdyby to na konci spadlo. I když to vlastně nevím. Důležité bylo, že to Jana zachytila, že jsme měli 4 svazky na sobě, ten 5. už se nepovedl. No v pravidlech je spousta mezer, tady už máme výsledky, ovšem zatím jenom dílčí, protože soutěž se jela na 3 kola. Tady máme to druhé, proti sobě soutěží Portugalci a Velšani. Portugalci jsou v zeleném, Velšani mají červené trikoty. K těm pravidlům v podstatě, co není zakázáno, je dovoleno. Tak je třeba k tomu přistoupit. Ano, například viděli jste, že na začátku měli všichni chlapci na hlavách masky. Jenomže hned po úvodním hvězdu ji každý strhl, aby viděl, aby se mohl lépe orientovat na té váze, protože s tou maskou to tak jednoduché nebylo. Ale to bylo povoleno. Maska jako spadla. No, Portugalci dobře vyvažují. No ta voda, to je pekelná záležitost. Teplota asi tak 12-13 stupňů, takže šílená zima a ještě do studené vody. Všimněte si, že jednotlivá družstva jsou oblečena do jakýchsi trikotů v barvách, které jsou přiděleny vlastně po celou dobu her každému týmu, každé zemi. No a na ty trikoty se oblékají jednotlivé kostýmy. Často velmi nákladné a složité. Denny Petio ukončil druhé kolo. Teď by nám měla velšská režie opět nabídnout několik zpomalených záběrů. Bum. Bum. Teď už to nevadí. A už je tady máme. To jsou Velšani a jejich druhý balíček. Neváhat, položit a rychle nahoru. Tam na jedné straně toho svazku byla ještě přilepená taková, jak bych to nazval, teď je to vidět, takový červený terčík. A když se to dalo obráceně, tak to prostě spadlo. Velmi rafinované. Tady máme čas a počet předaných knížek u těch 2 soupeřů a tohle je... To je Doroty Gesslerová, maďarská moderátorka, která si odvážně vybrala tuto soutěž a ponořila své krásné nohy do ledové vody. Ano, jinak je to jedna z nejobletovanějších moderátorek vedle Marcely samozřejmě. A čert ví, proč si vybrala tuto soutěž, protože skutečně ta pro dívky patřila k těm obtížnějším. Protože je to statečné děvče, to je velmi jednoduché. Takže vidíme vyžluté Maďary a vedle nich... To jsou Řekové. Tmavomodrý úbor s bílými puntíky. Velmi atraktivní. Velšané zasadili do té krásné scenérie kolem viktoriánského sídla Bodl-Vidan velice nákladné kulisy. Celé to spočívalo na velkém lešení a kolem bylo samozřejmě hlediště a v něm poměrně dost diváků. I přesto, že lilo. Několik starostů se dostavilo ověšení řetězy s manželkami a dětmi. No, Velšané říkají, že, to už jsem jednou naznačil, že léto je ve Velsu někdy tak kolem 17. července od 13 do 16 hodin. Počasí to potvrdilo. Ale přesto to bylo zvláštní, diváci vydrželi až do hlubokých nočních hodin a všechny děti měly kraťasy, to mě zaujalo. Otužilý národ. Maďaři bojují, Maďaři se perou a už se blíží závěr této soutěže. Doroty neví, co počít s balíkem knih, ale ví, je to dobré. To jsou Řekové, ti mají ten sloupek pěkný, ovšem vítr hraje v jejich neprospěch teď. Tak a je to za nimi.
Ještě se podíváme na zpomalené záběry, opakovačky, jak my sportáci říkáme. A potom už uvidíme skóre první hry, na to se těším. Jsi zvědavej, jak jsi zabodoval. No samozřejmě. Jsi soutěživej ty? Jsem samozřejmě. Já miluju každou hru, proto jsem se taky pustil do moderování tohoto pořadu, protože to je vlastně jedna velká hra, kde se mi líbí zejména to, že nejde o vrcholový sport, že jde o docela normální lidi, kteří někam přijedou, baví se, soutěží a se mohou poznat. No a tady to máme od Italů, No vypadá to Galů, krásně. Maďarů a pořád nic. A teď se podívej, no, vyhráli Já jsme. ti gratuluju, Petře, byl jsi skvělej, byl jsi výbornej. 4 svazky, 7 bodů a Krnov vede. Krnov je na prvním místě, druzí jsou Portugalci z Portimao, třetí Řekové z Chalandry, na čtvrtém místě Švýcaři ze San Bernardina, pátý Székesfehérvár. A tak dále. No a teď už se tančí, teď už se uvádí další hra a zase je tu samozřejmě souvislost se zvěrokruhem a s řeckou mytologií. Proti sobě v této hře budou stát dvě znamení, býk a štír. Lidé narození ve znamení býka jsou prý výborní tanečníci, jinak jsou to dobří účetní, klenotníci, manekíni, sochaři a jinak kromě toho tančení milují také boj, což je taková zvláštní kombinace. Důležité je, že býk a štír jsou znamení opačná nebo opozitní a tady je trošku paradox této soutěže, že obě znamení jsou k sobě připoutána a soutěží v této záležitosti. Oba soutěžící, tedy chlapec a dívka, býk a štír, mají každý v rukou podnosy a na nich tyto číše. A musí se dostat na druhou stranu přes různé překážky. Ty překážky sledujete, v číších je voda, no a legrace to není. Důležité je, že ty číše jdou vlastně křížem, takže nesmím sahat na své vlastní skleničky, ale na skleničky partnerovi. Pokud padají, tak je může zachytit jen můj spoluhráč. Musí přenést těch číší celkem 8 a pak ještě lahev šampusu. Zachytili jste určitě oranžový dres našich reprezentantů, kteří vstoupili do té soutěže, do té první části, do té první poloviny, ale zatím se jim moc nedaří. Tady jsou Maďaři a těm to jde daleko lépe. Tady jsou naši. Ta síť byla vysoká, asi 50 cm, takže to bylo dost komplikované přes ní projít. Pokud jde o znamení štíra, tak lidé narození v tomto znamení jsou dobří policisté, psychologové a funebráci. To je hezké povolání. Pokud jde o jejich koníčky, to je velmi zajímavé, svádění, sex, dále potápění a zajímají se o tajemno. Petře, jaké jsi znamení? No, já jsem, jestli se nepletu, štír. No, radši půjdeme dál. V této disciplíně za Krnov nastoupili Eva Ehlerová, to je 19letá, svobodná, bezdětná studentka Vysoké školy chemicko-technologické v Pardubicích. A spolu s ní Aleš Herber, ten je o 2 roky starší a je to volejbalista. Tady někde bylo jádro toho pudla, že jim to tak nešlo, protože Aleš je o mnoho větší než Eva. A tak v tom spojení přece jen ta spolupráce vázla. Viděli jste, že Maďaři už jsou hotoví, že už to všechno zvládli, včetně toho šampusu nahoře. Naši tam vzadu zápasí. Tohle jsou Italové, taky už jsou hotovi. Teď se to patrně povede Švýcarům. 8 skleniček ve 2 patrech a na to lahev šampusu. Je to tak. A naši už jdou taky pro flašku. Aj, škoda. Tady jsme samozřejmě ztratili čas, protože se měří čas a to je důležité i proto, že v další části soutěže nastoupí ještě další týmy. Takže i když jsme v této rundě, abych tak řekl, byli poslední, tak to ještě neznamená, že budeme poslední úplně. Ve druhém kole proti sobě nastoupí Portugalci, Velšané a Řekové, ale teď by se nám měly objevit právě dílčí výsledky. To byl ten nešťastný okamžik pro naše družstvo. Tady to je, celkem nic neříkající, ještě musíme si počkat na to druhé kolo, abychom věděli, jak dopadneme celkově.
Riedel ar y blaen, achos nhw sydd wedi gwneud mewn lle o Ale amser. Šarivá bojovali jako lvy. Vy spolu chodíte? Ne, Ale slušelo vám to spolu. můžu podotknout, Aleš je ženatý. Takže jo, to jsem šlápnul vedle. Tak šlo vám to, stihli jste to, přesto jste byli čtvrtí. Proč myslíte? Nevím, jaká je možnost, nebyli lepší, no. Já si myslím, že problém je v našem výškovém rozdílu. A taky v tom, že ta voda je hrozně studená v tom bazénku. Tady už nám velšská režie nabízí pohlednici ze švýcarského, italsky mluvícího městečka San Bernardino, spíš vesnice. Je to maličké, je to v horách a kdysi to bývala jenom samota, která došla slávy díky své geografické poloze, protože leží přesně na spojnici Milán a Stuttgart. Jezdí se sem na skvělou železitou minerálku, na lyže, na brusle, na prkno, na golf i na výlety. Nadmořská výška 1626 metrů. Tady už jsme skoro u moře a pokračuje se v soutěži. Vy jste viděli Portugalce, teď domácí reprezentanti. A tohle jsou Řekové, byl to nejtěžší tým. Ano, partnerka patřila k nejkorpulentnějším ženám, jaké jsem kdy viděl sportovat. Ale brala to velmi s nadhledem. A dalo by se říci, že na ní se dá dokumentovat to, proč se vůbec hry bez hranic dělají. Protože prostě si ráda hraje. Ačkoliv velšská televize k ní byla v některých záběrech dost nemilosrdná. Portugalci rozvážně, ale zatím na prvním místě, v této skupině samozřejmě. To jsou Velšané, ti mají trošku problémy. A Řekové, v klidu. V klidu, no, je to také pravda, že ta dáma z Řecka tu jen tak něco nevyvede z rovnováhy. Portugalci se darou naspět. A Řekům se podařilo postavit první patro. Ten bazének je strašná podměšilost. Nad Bodelvidanem se stahují zlověstné mraky. Klasické velšské počasí. Ale zase to hezky hraje, to pozadí. Portugalci se mi zdá, že jsou na tom v tomhle kole velmi dobře. Teď mají druhé patro postavené a zbývá jim už jenom ta lahev šampaňského. Hotovo. Šikovní Portugalci skončili a už se mohou v klidu dívat na to, jak jejich kolegové na kolbišti ještě zdolávají tu zrádnou síť. Teď se dostanou do bazénu, bazénku. Tady je nějaký problém, upadla číše. To je právě ten problém, že oba musí na bobek a partner musí zvedat skleničky. Rozhodčí si dokážou vymyslet neuvěřitelné věci. Konec časového limitu, takže ani Velšané, ani Řekové se do něho nevešli. Přesto se jim bude počítat počet číší, které dopravili na ten stoleček. Tady byl ten problém domácích reprezentantů a tady už pořadí v této disciplíně. Řekové na tom nejhůř, domácí také nic moc, naši bohužel třetí od konce. To znamená 3 body, protože nám přísní rozhodčí nezapočítali tu láhev šampanského. A nejlepší Italové, 7 bodů. Jak to bude vypadat celkově, to bychom se měli dozvědět za malý okamžik. První soutěž jsme vyhráli, budeme mít 10 bodů a jsme druzí. Přeskočili nás pouze Portugalci, Sportima, ty mají 11, za námi Székesfehérvár, San Bernardino, Koň, Chalandry a poslední jsou domácí. A opět se tančí a moderátoři nám představují třetí hru. Ta je inspirována opět 2 opozitními znameními, lvem a vodnářem. Lev je kadeřník, má rád ježdění na koni a operu. To je zajímavé spojení. Asi budu zpívat, já jsem lev.
Vodnář je vodní dopravce, to je logické. No a tady jsme v prostředí nové soutěže. Pokud jde o řeckou mytologii, tak tam se praví, že lev byl vlastně prvním úkolem Heraklovým, ten měl zabít lva z Nemejských hor, který byl 2krát větší než ostatní lvy, měl samozřejmě neprůstřelnou kůži. No a Herakles na něj vyzrál tak, že mu dal do hlavy ránu kijem a potom ho vlastníma rukama zaškrtil a jeho kůži si vzal, aby ho chránila proti budoucím nepřátelům. To je docela šikovná záležitost. Tady jsou ti zmiňovaní protivníci a tady jsou naši. V oranžovém, to znamená, že proti našim budou hrát Maďaři. Takže ještě jednou na této krásné točně, pomalované jako zvěrokruh. Promiň, že ti skáču do řeči, tam se myhnul Ettore Andena, který bude v téhle soutěži hrát a bude jako protivník. A přichází Řekové, kteří si chtějí na tuto hru vsadit, chtějí si vložit do hry žolíka, což znamená, že pokud získají, řekněme, 5 bodů, bude se jim počítat dvojnásobek, tedy 10. Je to určité riziko, ale na druhou stranu se na tom dá hodně získat. A už se soutěží. Oj! Pád našich. V téhle soutěži jde o to, že lev a jeho spoluhráč přenášejí vodu z toho bazénku uprostřed a musí nalít do své amfory. Tady je naše rozhodčí, která tam zvedá amforu, patrně portugalskou, která se povalila. Samozřejmě květináčky jsou ze spodu děravé, takže s tím přenášením je to dost těžké. Tady jsou naši protivníci. Pavel, Švýcaři a Ettore. Ettore bojuje. Ettore škodí. Ettore nebojuje, Ettore škodí, správně. Naši brání Řekům, kde vidíme řecké puntikaté nohy. No jsem zvědavá, kolik toho naši nazbírají. Je to docela slušný zmatek, tam ta točna samozřejmě stěžuje soutěžícím život a navíc, vidíte, tam ty planety jsou spojené jakousi dráhou a jsou v různé výšce, takže ještě se tam musí lvové orientovat a buď přeskakovat nebo podlézat. Je to všechno náročné na koordinaci, na orientaci. Tady jsou naši. Časový limit 2 minuty, hraje se na 2 kola. Spolu s našimi hrají Portugalci, Velšané a Řekové a škodí Maďaři, Švýcaři, Italové a naši. Tady se podíváme, kolik toho nacmrndá Řekyně. Dobrý, málo. Za naše borvy bojovali v této soutěži Zdeněk a Aleš a 2 Jany škodili. Jak se vám nosilo, kolik se odnosili, tak odhadem. To nebylo, no bylo to horší než včera. Oni nám to zvedli daleko víc, takže to nebylo tak jednoduché dneska, no. Ale sluší vám to hrozně. Vy jste naopak bránili, co tam máte takhle kolem pasu? Nástěrky. Brindáky. Koho vy jste bránili vůbec? Řeky, no. Ty toho taky moc nedonosili, jsem koukal, že vylívali tak vždycky náprstek. No, něco málo vylívali, ale my jsme jim jednou spadli, tak něco se to... Tak jste dobře bránili. Tady je opět několik zpomalených okamžiků. Portugalci a jejich cedníček. No většinou se toho už moc nedoneslo, přece jen. Tohle jsou Řekové a naši proti ním. Ten fousatý, to je náš kapitán. Ano, jmenuje se Pavel Pec, je mu 35 let, je ženatý a pracuje jako montér rodinných domků v Krnově. Mimochodem vyprávěl o tom, jak se vlastně toto družstvo dalo dohromady. Myšlenka jet na hry bez hranic vznikla díky inzerátu v novinách a jeho známé, no a pak už zbývalo jenom sehnat peníze. V této soutěži jsme moc neuspěli, ale uvidíme.
Čeká nás ještě druhé kolo, ale předtím pohlednice právě z Krnova. Teď vás budu šokovat svými zeměpisnými znalostmi. Krnov leží na 50. stupni a 5. minutě severní zeměpisné šířky a 17. stupni 42. minutě východní zeměpisné délky při česko-polské hranici. Nemusím říkat, že se tam vyrábějí varhany, to všichni víme, ale možná nevíme, že v Krnově žila a žije velká řecká menšina. A jsme ve druhém kole, stejná soutěž, opět 2 minuty, opět z každého družstva lev a vodnář a proti nim 2 škodiči. Hrají Maďaři, to jsou oni ve žlutém, a proti nim Portugalci, to je portugalský moderátor Eládiu Klimaku. Švýcaři mají za soupeře Velšany a pak tam jsou ještě Italové, kterým brání Řekové. To jsou Italové, modrý dres. Tady je Maďar a i z tohoto obrázku vidíte, jaké počasí panovalo ve Walesu. Byl ostrý vítr, sice v této chvíli nepršelo, ale zase na druhé straně pořadatelé, když už nepršelo, tak aspoň kropili celou hrací plochu vodou, aby to jako vypadalo, že prší. A aby se to všechno pořádně klouzalo. To je, pokud se nemýlím, řecká moderátorka Daphne Bokota. Výborně tančí a krásně zpívá. A tady znova Eládiu. Musím říct, že Petr měl jako sporták výhodu proti některým kolegům komentátorům. Taky si vybral těžkou soutěž. No tak už o tom nebudeme mluvit. Dosti Tady jsou chvály. Maďaři. To je Italka, italský vodnář. Soutěž vrcholí. My sice nejsme škodolibí, ale teď bychom potřebovali, aby soupeři z této rundy co nejvíc vybrindali po cestě. Maďar nám zdatně pomáhá. Daphne měla dobrý zásah teď. Ital ještě vylil ten zbyteček a už budeme čekat s napětím na výsledky, protože krnovští byli druzí před touto soutěží, před touto hrou a potřebovali by ten kontakt zachovat se špičkou. To byl krásný italský pád. Nevím, ale mám pocit, že se nám tahle soutěž zrovna moc nepovedla. Uvidíme. Ještě Švýcar proti Velšanům. Tak a teď už by nám měl Gilbert Modu nabídnout výsledky. To je smůla, když se ta amfora na poslední chvíli rozlije. Jsme předposlední. Vyhráli Portugalci, kteří mají 24 litrů, na druhém místě byli Velšané, třetí Maďarsko, čtvrtí Italové, pátí Švýcaři, my jsme tedy šestí, ale za námi ještě skončili Řekové, kteří si vsadili žolíka na tuhle disciplínu. Takže vede Portimao z Portugalska, druhý Székely Fehérvár a Krnov drží třetí příčku společně s italským Koň. Pak je San Bernardino a tak dále, ale už jsme v dalším prostředí. Už jsme v další hře, která je inspirována znamením střelce. Pokud je o tu mytologii, tak střelec se odvozuje od kentaura Cheirona. To byl napůl muž, napůl kůň, byl to syn Krona a Filiry a byl na rozdíl od ostatních kentaurů velmi vzdělaný a ušlechtilý, takže například bohy učil hudbě a Achilla například učil boji. Byl taky přítelem Herakla a odtud právě ty šípy, protože skonal nešťastně. Herakles ho v boji zabil otráveným šípem. Jako kniha. Ještě než se začne soutěžit, mělo by se nějaké družstvo vyjádřit, zda si nevsadí žolíka? Určitě vsadí. Kdo to bude? Italové z města Koně. Věří si v téhleté hře, ve hře čtvrté, a chtějí hrát o dvojnásobný počet bodů. Denis to odpískal a začali jsme.
Princip je jednoduchý, zatímco jedna z dívek leze potom oblém žebříčku a odstraňuje šípy, dole dva kentauři To jsou naši kentauři, tohle. postupují pomalu obkročmo, není to zrovna příjemná disciplína, potom tlusté mlaně a je to jasné, je to na čas, kdo bude dřív na druhé straně a bude mít lepší čas, ten vyhraje. Časový limit je přísný, musí se to stihnout v nejhorším případě za 1,5 minuty. V tomhle prvním kole soutěží Itálie, naši a Portugalci. To jsou Italové a naši jedou dobře. Italové jsou ale o fous rychlejší, naši druzí výborně. Ano, v této hře v roli Achilla vystupovala Eva a kentaury předváděli Jarda a Pavlína. A tady je portugalská obtíž na konci, ale i Portugalci už jsou. Těsně před limitem to stihli. Hrozně foukal vítr, ale bylo tam krásný rozhled. Krásný rozhled. A co vy dole, koně, koňská? Dobrý. Vršek. Měli jsme navíc. Wesley Carlinian hina os týmar Ital. Tady je prozatímní pořadí, vidíte, že od Italů nás dělila 1/1 sekundy, to je škoda. No ale vypadá to nadějně. A je tu další pohlednice, tentokrát portugalské Portimão. Je to samozřejmě historické místo, obchodovali tam už Féničané, Řekové i Kartáginci a město samo vešlo do historie spolu s Římany, kteří mu říkali Hannibalova brána nebo Velká brána. Tady se názory znalců liší. Dnes je Portimão moderní město, které žije rybolovem a turistikou, je tu spousta pláží, golfových hřišť, monumentální trosky starých hradů. To všechno je Portimão. A už jsme opět na Bodelvidanu. Vidíte, jak režisér Robin Evans vyzdobil to okolí. Jsou tam takové zvláštní malůvky, které představují jednotlivá znamení zvířetníků. A tady to je ona řekyně, o které jsme už hovořili, která se statečně vrhla na oblý žebřík a odstraňuje jeden za druhým šípy, které stojí v cestě jejím spoluhráčům. Ano, to je ta korpulentní dáma, o které už jsme hovořili a jejíž odvahu jsme obdivovali. Tady jsou její kolegové. V červeném velšani. Ve druhém kole soutěží pouze 2 družstva a velšani jsou výrazně vpředu. Už se blíží. Předposlední šíp mají před sebou. A Nia to krásně prožívá. Samozřejmě domácí reprezentanti a vypadají nadějně, protože to stihli docela rychle. Řekyně jako vždycky rozvážně. Rozvaha a rozum. A teď se podívejte na to finále. Šup. Ale říká se, že není nic horšího, než síla, která je zbavena rozvahy a rozumu. No. Musím říct, že od generálky to bylo o 100% lepší. Přesto samozřejmě Řecko pomalejší než v této chvíli Galové. A pojďme se podívat do Řecka. Chalandrej je 10. obec co do velikosti i počtu obyvatel v oblasti Atiky. Těch obyvatel tam dnes žije asi tak 100 000. Tvoří jedno z nejdůležitějších zelených předměstí Aten a je to velice příjemné předměstí. Městské centrum je bohaté a zalidněné, ale nákup tady není žádnou potyčkou s frontami a s balíky díky vymyšlenému systému chodeckých zón. Tak Marcela v Chalandrii nakupovala a teď budeme soutěžit dál. Jsme ve 3. kole, kde proti sobě bojuje maďarské družstvo ve žlutém, tady je vidíme, a v té zadní dráze jsou Švýcaři ze San Bernardina. Bílý trikot, červené puntíky. Maďaři zatím vedou. Maličko. No, obě tahleta družstva jsou na tom sportovně velmi dobře. Poslední maďarský šíp a šup dolů. Švýcaři si hodně věřili před soutěží. To sportovní škola, takže fyzická kondice tady nedělá problémy, ale tady se trošku zarazili. Zatímco Maďaři už jsou v cíli, tak Švýcaři, zejména ti dva dole, marně čekají na
odstraněné šípy, tady asi Švýcaři hodně ztratí. Měli dobrý rozjezd, ale ten konec se jim moc nepovedl. Maďaři vyhráli s velikým náskokem. V tomto duelu samozřejmě, protože celkové výsledky uslyšíme a uvidíme za chvilku. Nejhorší tedy Řekové, Švýcaři předposlední, 2 body. A naši třetí, to je slušné. Výborné. A vidíte, že tam skutečně rozhodovali setinky vteřiny. Italům se ten žolík vyplatil, protože dvojnásobek 6 je 12 a to je vyneslo na první místo. Italové tedy první, 24 bodů, na druhém místě Sekeš Fehervár 22, třetí Portimao 21, naši jsou čtvrtí, mají 17, ta ztráta není moc velká, vypadá to nadějně. Utíkáme dál, přijíždí velšský moderátor značně nejistě na kolečkových bruslích. Za malou chviličku uvidíme jeviště další soutěže a k tomu vysvětlení. Další hra je založena na dvojčatech, blížencích, tedy budeme se bavit o Castoru a Polluxovi. Byli to nevlastní bratři a prý po Heráklovi to byli nejslavnější řečtí hrdinové, kteří vykonali mnoho velikých skutků. Ovšem, bylo to s nimi smutné na konci, protože kradli jednou stáda, to prý králové dělávali, se svými bratranci, nakonec se o tu kořist pohádali a došlo to tak daleko, že bratranci zabili Castora. Pollux přežil, protože jeho otcem byl Zeus, byl tedy nesmrtelný. Na svého tatínka se Pollux velice rozlobil, protože mu bylo líto, že jeho bratr zahynul a chtěl se vzdát nesmrtelnosti. Jak to bylo dál, Petře? No, to už nebudeme rozvádět. Teď se díváme totiž na Jestina, který prochází ohnivou branou a snaží se vystoupit na Olymp. A to je právě ten problém, protože Jestin sice to zkouší po svých, ale soutěžící 2 dívky to budou zkoušet na kolečkových bruslích a to bude horší. A jejich kolegové budou nahoře a budou tam cosi kutit, to si řekneme za chvilku, to je lepší ukázat. A ta šikmá plocha a ta se samozřejmě stane jevištěm různých karambolů. Samozřejmě je opět pokropená, ale proč Olymp a podsvětí? Protože s těmi bratry to dopadlo tak, že jeden byl odsouzen žít věčně v podsvětí, druhý na Olympu, no a Pollux, protože měl svého smrtelného bratra rád, tak se dohodl, že si to budou obden střídat. To je takové kulantní diplomatické řešení. Žolíka si vybrali Maďaři pro tuto soutěž. Asi si věřili, jsou dobří bruslaři na kolečkových bruslích. A tady už se na to podíváme, jak to bude vypadat. Tak, 2 dívenky se rozjedou ze šikmé plochy a skočí do bazénu. Tam je samozřejmě voda, je tam spousta balónků a v té změti také jakési desky. Taková skládačka, kterou musí kus po kuse najít, dostat se s nimi nahoru právě po té zrádné šikmé ploše a tam složit obraz. Časový limit 2,5 minuty. Tady se dostávají dívky nahoru, jejich kolegové je přitahují na laně a do toho rámu musí složit ten obrazec tak, aby to sedělo. Viděli jste tam Jestina, jak si tam dělá legraci, to on rád. Tohle jsou Švýcaři. Nejlepší taktika pro to, jak se vrhnout do bazénu, byla přesně takhle. Šipkou po hlavě rozjet se z kopečka, pokud možno neupadnout a po hlavě mezi balónky. Domácí Velšané projdou pekelnou branou a potom do kopečka. To bylo druhé peklo pro někoho. A taktika samozřejmě jasná. Nahoře se otočit a pokusit se nespadnout na jaksi odvrácenou tvář a dojet po svých zpátky k tomu bazénku a tam už vrhnout tu zmíněnou šipku. V tomhle prvním kole soutěží Řekové, Velšané, Maďaři a Švýcaři. Nás to čeká až v kole druhém. Tady zoufale hledají Velšané. Ke konci už samozřejmě bylo obtížné najít ten správný kus rozloženého obrazce, takže mnohdy bylo k vidění zoufalé hledání a hrabání se v té změti balónků. Možná byla docela dobrá taktika snažit se ty balónky pokud možno co nejvíc vyházet z toho bazénu. A Jestin se tam vrhl krásně. Samozřejmě i tuto soutěž si mohli soutěžící zkusit v generálce a potom měli celou noc na to, aby uvažovali o taktických variantách. Vidíte, že Velšané už mají poslední kousek
Ale soutěž končí tím, že všichni musí být za branou, za tou ohnivou branou, to znamená, že tento velšský soutěžící musí dosestavit obrázek a potom běžet dolů a skončit v bazénku. Tam nešťastně kousíček vypadl, tady se snaží maďarské družstvo a tohle je Nešťastná Švýcarka. Hledá a žádný výsledek. Velšané dopadli dobře, v tomhle kole vyhráli, Řekové. Je konec pro tuto skupinu. A samozřejmě zpomalené záběry v tomto případě jsou velmi, řekl bych, pro režiséra přitažlivé. No některé ty šipky byly ještě lepší. Ještě uvidíme. A nahoru tady vidíme Jestinovi ruce, jak tahne svou spoluhráčku a teď už vidíme celého Jestina. To byl asi nejhorší okamžik, když se ten provaz pustil. Dílčí výsledky zatím toho příliš neříkají. My se podíváme do Wrexhamu. Wrexham je třetí největší město celého Walesu, je to živé obchodní centrum a má taky mnohé historické skvosty. Například městský kostel, ten je velmi ceněný. Prý je to jeden ze 7 divů galské země. Průmyslové zóny v okolí města jsou atraktivní nejen pro místní společnosti, ale i pro různé zahraniční partnery. Žije tu 116 000 obyvatel. Já musím ještě připojit, že naši fotbalisté na Wrexham neradi vzpomínají, protože tam jednou dostali 3 v kvalifikaci na mistrovství Evropy, ale zpět k této soutěži. Čeká nás druhé kolo soutěže blíženců. Denis to právě odpískal a tady jsou naši, spolu s nimi potom Italové a v zeleném Portugalci. Krásně se tam naši vrhli po hlavě. Znovu tu soutěží 2 Jany, ty mají tu těžší úlohu jezdit na kolečkových bruslích a hledat střípky obrazu a kapitán družstva Pavel spolu se Zdeňkem, ti jsou tam nahoře. Že nám byla svěřena mechanická práce, muži přemýšlejí a skládají obrázek. Tak uvidíme, jak dopadne tenhle souboj pohlaví. To je Jana Botunská, 28letá dívka narozená ve znamení vodnáře, když už jsme u těch znamení. Maminka 2 dětí, pokud se nepletu. Ano, teď je na mateřské dovolené, jinak pracuje jako prodavačka. Vidíš, jak si maminky hezky hrajou? Druhá Jana, Jana Rýsová, je 29letá, vdaná, také matka 2 dětí, je to učitelka. Aprobace tělocvik biologie. Tak ten tělocvik se určitě hodí teď. Jinak tato Jana je také na mateřské, to je nějak moderní poslední dobou. A jejím hlavním sportem je horolezectví. To jsou Italové. A tady to se mi jeví jako oranžový dres, se tam myhnul. Italská reprezentantka se noří do bazénu, ale Italové už zdá se mají... To bolelo. To bolelo. Na kostrč to strašně bolí. Ale Italové zdá se sestavili už celý obrázek. A jsou všichni v bazénku. A jsou všichni v bazénku, to znamená, že pro ně soutěž končí a jsou velmi úspěšní. Tady jsou naši, tady už to taky, myslím, je na dobré cestě. A Portugalci, ti se trochu trápí. Tak kluci to sestavili krásně, tak honem, do bazénu. Portugalské dívky stále ještě hledají jeden střípek, naši jsou hotoví, je to dobré. V tomto kole jsme skončili druzí, tak uvidíme, jak to dopadne celkově. Jeden kousíček chybí Portugalcům ke štěstí. A našli ho. Po kolenou ne, radši po kolečkách, tak. Jenomže už zaznělo zvukové znamení, je po limitu a vidíte... Jak se jezdilo, vy jste se to úžasně naučili od té zkoušky. No, jakž takž. Byla nějaká krize? Krize? Snad ne. Ne.
Tady vidíme zpomaleně jednoho z našich soutěžících, jak se tam krásně zanořil mezi balónky. A to je ten strašný pád. To bylo teda kruté. Pekelná brána pro Itálii. To jsou zase naši. A Jestin se škodolibě směje. Portugalci nakonec skončili nejhůř, 2 body, stejně jako Švýcaři. A my jsme druzí. To je výborné, 6 bodů. A protože Italové byli nejrychlejší, mají 7. A celkově skvěle. Na prvním místě Itálie, koně 31 bodů, druhý stále Székely Fehérvár 28, my jsme třetí, spolu s Portimaem obě družstva mají 23 bodů. Tohle je těžká disciplína. Vidíte Jestina na jakési skále, jak čte z jakéhosi papíru další příběh. Tato hra je inspirována znamením kozoroha a kozoroh to je vlastně božská koza Almateja, která vychovala a odkojila svým mlékem řeckého nejvyššího boha Dia, když ho jeho matka tajně porodila na Krétě. Zeus potom vzal jeden z rohů Almatej a učinil z něj příslovečný roh hojnosti. Hned 4 družstva sázejí na tuto, jak uvidíte později, velmi náročnou soutěž, takže se podívejte. Portugalci, Švýcaři, Krnov a také domácí, ti všichni sázejí dvojnásobek na tuto soutěž, takže to bude jistě velmi zajímavé a už se podívejme, jak první kozorohové skáčou do bazénu. Toto je soutěž pouze pro mladíky, pro muže, takže 2 muži soutěží a to už jste viděli jak, skočí do bazénu, musí na druhou stranu pro takové kvádry s otvorem, ty otvory jsou velmi důležité, uvidíme za chvilku proč. Musí je nastavět do toho připraveného prostoru, znovu přes síť zpátky ještě pro 2 kvádry a potom nahoru na skálu. Časový limit pro tuhle soutěž je 2,5 minuty. Teď jsme v prvním kole, kde hrají Řekové, Galové, Portugalci, to jsou oni, A Maďaři. a Maďaři ve žlutém na úplně druhé straně. No pro dívky by to asi byl dost záhul, tahle soutěž. I když v krnovském družstvu je horolezkyně. Ale tady jsou Portugalci velice šikovní. Už tam nastavili 4 kvádry, pomocí těch otvorů se dostali až k těm lanům. To je skutečně záležitost pro horolezce. A teď mokří, samozřejmě skřehlí, musí nahoru. A tam nahoře je takové tlačítko, které když zmáčknou, zastaví časomíru a je konec. Portugalci to zvládli skutečně perfektně. Vidíte, že už i Maďaři jsou skoro nahoře, ale tam jsou velké problémy. Krásně zápasí. No a Řekové, ti mají poněkud těžší spotky, abych tak řekl. Maďaři skončili. Maďaři jsou šikovní. Všem Velšani se zatím nedostali, pokud jsem první už leze nahoru. Není to jednoduché, protože samozřejmě z toho bazénu jsou všichni mokří, skřehlí. Po kolenou ne, to se odřeš. Řekové snaží se, nejde to. Nejde to. A Velšani už jsou nahoře, nakonec se jim to povedlo dřív než Řekům. Tam je to opravdu zápas o život, který teď skončil. Všichni to stihli před limitem a k tomu mohu dodat pouze klobouk dolů, protože tohle byla nejnáročnější soutěž. Podíváme se znovu zpomaleně na to, co všechno museli aktéři prožít. Trochu jsme přemýšleli o tom, jakou souvislost s tou bájí, o které mluvila Marcela před chvilkou, to má. Nakonec jsme došli k závěru, že spíš jde o charakteristiku kozoroha jako znamení. Ke kozorohům patří vášnivá ctižádostivost, takže možná, že právě v tomto směru ta ctižádost vyšplhat se někam nahoru a tam vyniknout souvisí s touto soutěží. Proto jsou taky kozorohové prý dobří politici. Samozřejmě v negativním postavení se u nich projevuje egoismus, excentričnost, agresivita a zákeřnost. Tady vidíte zpomaleně znovu Portugalce, kteří byli skutečně vynikající a vidíte, že minuta a 5 sekund to je čas, který nastolili, se kterým budou také mimo jiné bojovat v té druhé rundě naši.
Ale ještě předtím pohlednice. Je ze Székesfehérváru, o němž jeho obyvatelé s pýchou říkají, že leží přímo v srdci Maďarska, asi 60 kilometrů od Budapešti. Své obdivovatele vítá vytříbenou ušlechtilostí starých věží a na druhé straně i moderností. Zkrátka minulost a budoucnost se tady přímo lékárnicky prolínají. Žilo se tady už za Římanů, ti Székesfehérváru říkali krásně Alba Regia. A pozor, druhá část soutěže a úplně vpravo naši. Oranžové trikoty. Do A této držíme soutěže vyslali naši Pavla Pece a Jaroslava Krištofa. To jsou samozřejmě bývalí vynikající sportovci, ještě dnes sportují. Pavel má za sebou řadu let aktivně orientačního běhu a Jarda Krištof, to je parašutista, má za sebou 1800 seskoků a to se všechno hodí. Tady věnujte pozornost Švýcarům, protože za ně soutěží moderátor, italsky mluvící Švýcar Paolo, což byla poměrně zvláštní věc, že si vybral tak těžkou disciplínu. Moderátoři většinou sahnou po těch lehčích, ale Paolo je bývalý sportovec taktéž. Ale dívejte se tam vzadu, naši už lezou nahoru jako první. Nejdříve Jarda, 32letý truhlář z podniku Varhany Krnov a už za ním Pavel. A teď A se jsou podívejte, nejrychlejší jak naši. vyjel nahoru, protože Jarda ho svými silnými pažemi vytáhl nahoru a to bude čas, který samozřejmě bude znamenat moc. Mohl by konkurovat. Připomínám, že jsme si vzali žolíka na tuhle soutěž. Tady se Švýcarům nedaří, Paolovi se ne podařit vylézt nahoru už. Teď snad se to povede. Už na to přišel. Tak ten tu svoji sportovní pověst moc nepotvrdil. Pánové, to bylo fantastický, vyhráli jste. Ty jsi tam vyjel, to bylo neuvěřitelné. No, bylo to těžké a dobrý dneska. Dobrý. Jardo, jste první, vyhráli jste. To je fantazie. Dokud nevidím, nevěřím. Tak se na to podívejte ještě jednou, protože to byla skutečně paráda. Naši začali mohutným Jardovým skokem téměř na druhou stranu. Tady ještě trošičku ztráceli, ale pak šli jednoznačně do čela. I tady samozřejmě kluci promýšleli celou noc taktiku. Vím, že tady se toho moc vymyslet nedalo. To je ještě jednou Paolo, krásný švýcarský moderátor, obletován všemi dívkami. A zase naši. Tam jsme zaslechli krnovský pokřik hobluj. Musíme připomenout, že za Krnovskými přijela výprava fanoušků, kteří mohutně fandili a taky trošku mrzli, protože ve Velsu bylo skutečně psí počasí. Tady si ještě jednou můžeme vychutnat Švýcary, kterým se tahle disciplína moc nepovedla. Hezky skočil Paolo, ale bylo to málo platné. A teď tohle nás zajímá. Teď to přijde. Řekové poslední, Britové předposlední, Švýcaři třetí od konce. A teď naši? pozor, naši první O 1 setinku. před Portugalci, ale co je důležité, dvojnásobný počet bodů, protože sadili žolíka stejně jako Portugalci, Švýcaři a domácí Velšané. A Tak. co to udělalo s celkovým pořadím? Už nám to Gilbert Modu nabízí. Na prvním místě skvěle Krnov 37 bodů, druzí jsou Italové z Koně 630, třetí Portugalci Portimao 35 bodů, čtvrtý Székesfehérvár, pátý Prexem, šestí Švýcaři ze San Bernardina a na posledním místě Řekové. Tak to je příjemná zpráva tohle. Jestin si teď přinesl noviny, nevíme přesně proč, protože velština to je velmi nesrozumitelná řeč, ale spolu s Niou se chystají přivítat další hru v novém znamení. Už ho tam máme. Rak. Takový vtípek. Frank, dyna fydd y gêm nesaf, dewch yn ôl ato ni am 2 gêm eto ar ôl yr egwyl. Ti di gweld beth mae'n neud amdanach ni. Croeso nôl i
Takže hra číslo 7, inspirovaná znamením raka. Z mytologie to vychází z druhé zkoušky Heraklovi. Herakles měl za úkol zabít hydru z bažin, která měla 9 dračích hlav, když se jedna usekla, narostly místo toho 2 nové. Jedna byla ještě ke všemu nesmrtelná, no prostě hrůza. Navíc měla pomocníka a tím pomocníkem byl právě rak s obrovskými ostrými klepety. Rak kousl Herakla do nohy, ale neměl to dělat, protože to odskákal, Herakles ho samozřejmě zabil. No a právě odtud je tedy ten rak ze zvěrokruhu. Jinak je to znamení, které se vyznačuje silnou emocionálností a vnímavostí. Díky silné náladovosti jsou někdy raci upřímní a přívětiví, jindy zase uzavření a podezřívaví. Touží po novém, ale současně se přidržují tradic, jsou velmi zaměření na nitro, urážliví a zranitelní psychicky i fyzicky. No a tady je soutěž, která tak trochu raka připomíná, i když jen vzdáleně. Z každého družstva v ní účinkují 3 soutěžící. 1 muž a 2 dívky. No a vidíte sami, že jsou spojeni velmi důkladně. Jednak ve spod, protože všichni 3 ovládají 2 lyže, se kterými jsou zcela neodvolatelně spojeni, a jednak nahoře nesou jakýsi krunýř. Nebo plachtu, nevím, jak bych to nazval. Jejich úkolem je překonat několik překážek, jednak tuhle síť, ve které jsou ještě navíc balónky, a jak se na ní jednotlivá družstva postaví, tak celá ta síť se hýbe, některé družstvo se může dostat i nad povrch zemský. Dále je tam čeká tenhle zrádný bazének, je dost těžké vytáhnout nohu z vody, chce to dobrou koordinaci pohybu. Potom se musí dostat přes tady ten zvláštní trávník. A v závěrečné fázi musí propíchnout balónek, který je umístěn v Achillově patě. Upřímně řečeno, nedešifrovali jsme, proč je zrovna ve spojení s rakem Achillova pata, leč je to tak. Tady je obrovská Achillova noha a až se podíváme z trochu jiného úhlu, tak uvidíme ten balónek. Vypadá to trochu divně. No a ten je nutné propíchnout, aby vytekl obsah toho balónku, což je zase voda. Ve Wrexhamu je voda nejčastěji vídaným skupenstvím a už je to tady. Povedlo se Maďaři splnili svůj úkol. Zatímco Řekové mají obrovské problémy, také díky váze jedné z aktérek, která se opět pustila do soutěže. Tady jsou domácí a tady je nešťastná lyže Řeků, kteří nedokázali vytáhnout tohleto náčiní z vody, až se ten prostřední aktér oddělil, prostě se přetrhlo vázání a byl konec. Časový limit je 2,5 minuty, Řekové skončili ještě před ním, leč neúspěšně. Ač to tak nevypadá, tohle je skutečně Achillova pata. V prvním kole soutěžili Řekové, Velšani, Maďaři a ještě tam byli Italové. A druhé kolo, tam budou naši, spolu s Portugalci a Švýcary. Tohle byla velmi těžká soutěž. Řekům se započítává limit, tedy 2 minuty 30, ale vlastně tu úlohu nesplnili. Jinak nejrychlejší byli Maďaři. Minuta 36, to je velmi slušný výkon. A už je tu poslední pohlednice italského koně. Dovolte, abych vás teď pozval do ráje. Tohle městečko leží 1534 metrů nad mořem. V létě je to místo nádherných procházek, výletů do hor. Jinak domácí pánové se živí prací v lese, na dřevu, paní a pany paličkováním karajetek. Pak je čas zkoumat krásy národního parku Gran Paradiso, pozorovat či fotit kozorožce, kamzíky, sviště, hranosté veverky, orly či kytičky. Tak to je koně. A teď je tu druhá část soutěže. V ní naši v oranžových dresech, to už jistě víte, zatím jsme se dívali ovšem na Švýcary, ale tady jsou naši. Říkali jsme, že soutěží 2 dívky, 1 muž. Pavel, Pavlína a Eva. Pavel je kapitán, takže si to vzal teď na povel, protože teď jde o všechno. Krnov je na tom velmi dobře a měl by si tu pěknou pozici první udržet. Evu Ellerovou už jsme si také představili, 19 let nejmladší naše účastnice, ale Pavlína Říhová, ročník 1967, tu jsme, myslím, ještě nepředstavovali, je vdaná, bezdětná, je to civilní pracovnice celnice Krnov.
A naši statečně zápasí s balonky, ovšem pozor, Švýcaři jsou na tom dobře, naši jdou do bazénku a Švýcaři už jsou u Achillovy paty. A na první pokus. Švýcaři tohle zvládli skvěle, naši mají trochu problémy v bazénku, tam se musí vystupovat bokem. Marná Myslím, že Slava. daleko větší problémy mají Portugalci v síti, protože se tam nějak zašprajcovali a nešlo to. Naši už na to přišli, správná taktika, teď jde jenom o to říct si raz, dva, tři a naráz tu nohu vytáhnout. Je to zajímavé, ale naše družstvo, to je samý parašutista, také Pavlína, se věnuje tomuto sportu vedle plavání. A už jsme v těch, já bych to nazval pestíky. Pestíky asi nejspíš. Pestíky. Naši jdou. Ovšem Portugalci mají věru nešťastnou pozici v tom bazénu. Ale na teď. první pokus jsme trefili Achillovu patu, takže je po soutěži, je to dobré. Rozhodně budeme lepší než Portugalci. Ovšem ta liže nevydrží. Já soudím, že ta liže nemůže vydržet. No, protože Portugalci to vzali za špatný konec, popředu to prostě nejde. To je prostě Prásk. Už to přijde. naprosto nemožné vystoupit z bazénu na takovéto lyži. No a výsledek přijde za Pozor chvilku. na nohy. Tak tudy cesta opravdu nevede. A lup a už praskla. Tím samozřejmě pro Portugalce soutěž skončila. V materiálech, které jsme dostali k soutěži, se píše, že družstvo je odpovědno za svůj materiál, tak to si to Portugalci moc k srdci nevzali. Takhle to dopadlo. Portugalcům se nepovedlo prokopnout ten balónek umístěný v Achillově patě. A konečný hvist ukončil jejich trápení. První pocity. Bylo to výborné. Až na chůzi po balonkách, jako to se nám nevede. Tam jste se trošku zadrhli, ale potom už to běželo a prokopli jste tam to, jak bych to nazval, no prostě to balónek na první pokus. Jak myslíte, že to dopadlo? Zatím není pořadí. Snad poslední. Pardon. Že co nejlíp. Portugalci vyhořeli, ty byli mimo úplně, zlomili lyži, takže to by mohlo být dobré. Tak, Italové nevíme, jací byli Italové v prvním kole. Ještě vás chvilku necháme napínat a podíváme se znovu na statečný boj naší trojice. A naši tak skromně říkali, že jim to nejde, když to překonali docela dobře. Bylo to náročné na koordinaci. A do bazénu. A tady jsou nešťastní Portugalci, kteří zápasili marně. Ale byli velmi vytrvalí, to je nutno ocenit. Naši v pestících. A to nás zajímá. Portugalci a Řekové nesplnili limit, tam už je to zajímavé a jsme druzí. Naši překvapivě skončili na druhém místě, mají 6 bodů. Takže uvidíme, jak to bude vypadat v celkovém pořadí. Vyhráli Švýcaři, ti byli velmi rychlí. Ale třetí jsou nebezpeční Maďaři. Skvěle. Vedeme, tak to je paráda, máme 43 bodů, druzí Italové z koně 40, třetí Seke Švehervár 37, Portimao 36, no pak už jsou ty slabší. A čeká nás poslední 8. soutěž, která se hraje na jedno kolo. Všechna družstva získávají dvojnásobný počet bodů. Tahle soutěž je opět založena na 2 znameních, na paně a na rybách. Ryby zachránili podle pověstí řeckou bohyni lásky Afroditu a jejího syna Erota, kteří utíkali před hrozným obrem Tyfonem a za to se dostali na nebe. A pana to je Diova dcera, bohyně Astrea, kterou Zeus poslal na zem, aby smrtelníky naučila žít podle zákonů přírody. A je tu soutěž velice jednoduchá. Ryby, tedy chlapci, plavou směrem na druhou stranu. Tam sedí vlastůře dívka, protože označitý panou se neodvažují. A musí se dostat i s tou lastůrou do vody. Sama to nedokáže, ryba jí musí pomoci. A vidíte, že právě tohle je kámen úrazu v našem případě. Nějak to prostě nejde.
Kostým velmi vadil, ryby to měly strašně nepohodlné, dívky v Lastuře na tom byly o mnoho lépe. A to bylo nepříjemné, protože jsme bojovali o celkové prvenství, ale vidíte, že Lastura s naší dívkou se dostává na vodu až poslední. A to není dobře, protože, jak známo, v tomto posledním kole se boduje dvojnásobně, už všichni mají vyčerpané své žolíky, takže asi o to prvenství přijdeme. Sice jsme teď zabojovali, Ale Portugalci už jsou nahoře, Maďaři jsou tam, i když teď se ne to asi všichni. povede Švýcarům, Italové. To jsme trochu pokazili, škoda tuhle soutěž. Stále ještě naše ryba nemůže vystoupit na břeh. Tam to klouže, samozřejmě zima, ale nedá se nic dělat. Nakonec jsme ale přece jenom předstihli Řeky, kteří byli před námi. Ti se tam zasekli, teď teprve leze řecká ryba z bazénu. Nejde to. Tady se radují Italové. Rozhodčí bedlivě kontrolují. A velká italská radost, protože Italové byli nejrychlejší. Je odpískáno, je konec a počkáme si na výsledky. Jak to dopadlo? Proč to tam nešlo nahoru? Nedá se vytáhnout, je to hluboký a klouzalo to. Nešlo to. Co se tě honilo hlavou tam nahoře? Tam zůstalo úplně poslední. No, nešlo mi, jak mi to šlo v tréninku, dolů jsme ušli, tak teď mi to nešlo, no, tak prostě jsem... Nešlo, to se někdy v takovýchhle soutěžích stává. Krnovští moc chtěli, protože Arná sláva vyhrát tuhle soutěž, to je kus reklamy. Prakticky ve všech zúčastněných zemích se tento záznam vysílá v nejsledovanějším čase a Krnov si tam i přesto, že nakonec ta poslední disciplína nedopadla tak, jak bychom si představovali, udělal obrovskou reklamu. Ale já si myslím, že ona je to hlavně ze všeho nejvíc legrace. Legrace, zábava, poznávání, to všechno dohromady. Tak, Skóre poslední soutěže, tam jsme třetí od konce, nakonec se ještě podařilo zachránit, co se dalo. Mohlo to Nejrychlejší dopadnout Italové. hůř. Mohlo. A vidíte to dvojnásobné bodování, naši 6, zatímco Italové 14, Maďaři 12, to je pro nás nesmírně nebezpečné. já myslím, že to je senza. No je to vynikající, vyhráli Italové z místa zvaného Koně 54 bodů. Naši skončili na druhém místě, 49 bodů spolu se Székely Fehervárem. Čtvrté portugalské Portimão. Na pátém místě Velšani z Wrexhamu. Byli jste druzí. Zbývá předat cenu pro vítězné družstvo, tou je tahleta plaketka. A už si pro ní přichází vítězné družstvo Italové z Koně. Malá perlička. Koně znamená v portugalštině jedno moc ošklivé, sprosté slovo. Takže Portugalci měli velké problémy, co s tím udělat. Nakonec vymazali všechny titulky a vůbec toto jméno nevyslovili. My ho naopak vyslovujeme s velkým uznáním, gratulujeme i Krnovským a těšíme se na shledanou za týden. Hezký večer.